Píše se rok 1934 a naši kanoisté se vrací z mistrovství Evropy v Kodani. Mezi nimi je tehdy 20letá Marta Pavlisová, která v kajaku obsazuje krásné třetí místo. V té době nemá u nás mezi ženami konkurenci a také tak se o ní píše. Jak už to u nás ale bývá, všechna sláva. Pavlisová se ještě jako plavkyně v 18 letech seznámí s inženýrem Vladimírem Kohoutem, později svým manželem, a ten ji přivádí mezi kanoisty do klubu vodních sportů v Praze. Tady začíná vyprávění o jedné neznámé legendě našeho sportu. Tak klub vodních sportů byl založený členama, kteří odešli z jachtklubu, kteří se nedohodli, protože to ještě můžu říct, protože chtěli jachtklubáci založit ten jachtklub jako akciovou společnost. Ti s tím nesouhlasili, tak si založili vlastní oddíl tady, našli si místo. Podle vody se jim líbilo, říkali, tady to bude dobrý a začali stavět. Stavěli to na základě příspěvků, který sehnali a půjčili si peníze od banky, který potom jako asi 5 let spláceli. Ty základní příspěvky byly poměrně dost vysoký. Závodníci, kteří dosáhli určitou cílu, tady byli zdarma, že jo, museli si udělat svoje lodě, protože tady byla jedna kumová loď, na kterých později jezdil Franta Čapek a ještě na ní vyhrál olympiádu. Začali tím, že postavili napřed loděnici, protože aby měli ty, co přijdou, kam dát lodě, a pak postavili ten základní kus klubu. Jak to už někdy bývá, a náhoda tomu chtěla, že můžeme být svědky dalších osudů Marty Pavlisové Kohoutové, o kterých vypráví její vnučka. Před začátkem olympiády v Pekingu se mý rodiče zmínili o mé vlastní babičce, která vlastně do té doby byla v naší rodině takovou utajovanou věcí. A asi díky tomu, že zemřela poměrně mladá ve svých 39 letech. A mě v podstatě velmi zajímalo to, protože jsem se dozvěděla, že získala i olympijskou medaili, jak moc byla slavná, a taky jsem se chtěla v podstatě dopátrat toho, jestli si aspoň nebudu trošičku podobná. Nejdřív jsem začala tím, že jsem obvolala všechny sportovní kluby, kde jsem věděla, že babička působila. Byla jsem i v Národním archivu a v technické knihovně. Tam jsem něco získala, nebylo toho moc, a takže jsem furt hledala dál a dál, až jsem se zeptala rodičů, jestli čistě náhodou neví nějaký větší, lepší, zajímavější informace. A tam jsem se dozvěděla to, že děda vlastně celou závodní kariéru tak vystřihoval novinové články o babičce a dělal takový velmi hezký album, kde bylo vždycky datum, jaký byl závod, jestli se zúčastnila, a k tomu vysloveně ty novinové výstřižky. Takže táta mi předal ten rodinný skvost a tam to mravenčí práci, kterou jsem já dělala vlastně skoro 3/4 roku, když jsem obvolávala sokoly a tak dále, tak teď jsem měla v podstatě během 1 hodiny v ruce a bylo to jako naprosto rodinný poklad, takže tím jsem se dostala vlastně k podrobnějším informacím o babičky, který teď můžu prostě sdílet dál. Marta však nebyla jenom závodnicí, byla také matkou 2 synů, Jirky a Vládi. Jejich pohnuté osudy by vydali na knihu. Ale jaká byla Marta matka, to nám řekne Vladimír Kohout junior. Protože máti zemřela brzo, tak já jsem se o ní vlastně nic nedověděl, jenom zprostředkovaně, co nám řekla její sestra Marie. Sestra Marie nebyla jen partnerkou v lodi, ale později vychovává i oba syny Marty. Moje mátě se narodila na Smíchově v rodině asi tenkrát sportovně smýšlejících lidí, protože celá rodina žila sportem. A od mládí se věnovala plavání, začala jezdit i na Maňásku, protože byla křtěná Vltavou, bydleli na Smíchově kousek od Vltavy. A se sestrou závodili v plavání vytrvalecké závody. Plavala třeba závod napříč Prahou na jaře,
ve studené vodě, nebo plavali Praha Roudnice nad Labem, což je asi 48 kilometrů. Toho trénování a závodění matky moc nepamatuju, protože jsem byl tenkrát malý kluk. Takže ona, když odjela na trénink, tak jsem se jako malý kluk potoval v loděnici. Naučili mě rodiče velmi brzo plavat, protože jsem každou chvíli spadnul do vody. A občas mě hlídal náš malej bílej špic, puc, který velmi často matka svou brala na loď, aby si zvedla zátěž a puc tolika neštěkal. Marta byla na domácích tratích nepřekonatelná. O jejich začátcích vypráví nejstarší člen klubu vodních sportů, pan Christian Majer, zvaný Punťa. V době druhé světové války byla na Císařské louce zrušena několik klubů a z vysokých škol k nám přistoupila řada dobrých kanoistů a výborná kajakářka Marta Pavlisová, která, já se nepamatuju, že by vůbec prohrála nějaký závod. Do KVS vstoupil s novým manželem, inženýrem Kohoutem, a založili tady dvě děti taky. Marta ohromně zúročila svých výhodných fyzických vlastností. Splavání měla velkou sílu v rukách, měla dlouhé ruce a výborný trénink z pravidelného ježdění na Vltavě, kde jezdila vlastně proti proudu, a měla svoji kolegyni, svoji sestru, která s ní velmi často pravidelně jezdila. Protože vlastně byla takým fenoménem ve své době, tak neměla konkurentky a snažila se jezdit i závody mužů, což v novinách jsem našel článek, kde jí to ani moc nedoporučovali, protože odrazovala muže, kteří zůstávali za ní. Abych řekl pravdu, já si z její závodní činnosti moc nepamatuji. Jenom mám takové matné vzpomínky, třeba jak předávali jí nějaký pohár primátor Vacek a podobně. A Máti by asi pokračovala v té závodní činnosti dál, ale bohužel v 53. roce těžce onemocněla a záhy na to zemřela. S bratrem jsme byli osamoceni a převzala nás její sestra Marie, která nás dál vychovávala asi ve stejném stylu, jako by to dělala moje máti Marta. Když nějaký kajakář od nás oddílu měl třeba na desítku horší čas než ona, tak musel nosit v klubu takovou kuklu přes hlavu, aby ho nikdo nepoznal. To prohrál. Samozřejmě na každých takových závodech, buď dlouhých nebo krátkých, kdy byla vždycky řada členů z klubu vodních sportů, který fandili svým samozřejmě spolubojovníkům, a Marta byla vždycky podporovaná hlavně hlasitě, ale v zásadě to ani nepotřebovala, protože ta její fyzická značnost byla tak výborná, že nepotřebovala žádný povzbuzování. Neporazitelná Marta se stává postrachem na domácí scéně, a proto se nemůžeme divit, když dosahuje velkých úspěchů i v Evropě. Prakticky ve všech evropských závodech vítězila. Začalo se jezdit mistrovství Evropy asi v roce 32 nebo 36, jak jsem zjistil tady z těch výsledků. Třeba tady je kajak dámy 600 metrů, mistrovství Pavlisová, první místo. Pak bylo mistrovství, kanoistické mistrovství Evropy Kodani. Tam se taky velmi dobře umístila na prvním místě. Je až neuvěřitelné, že po 14 dnech tréninku na kajaku odjíždí do Německa a získává třetí místo za dvěma Němkami. Kdy Němci mysleli, že vyhrajou všechny kanoistické závody, tak to byla poprvé tam zařazená ta kanoistická kategorie, protože se domnívali, že tam získají spousty výsledků. Jak už bylo řečeno, to jim Marta překazila.
Nebyl to však jediný úspěch. V německém Duisburgu se stává mistryní Evropy. Na mistrovství světa ve Stockholmu vyhrává se svou sestrou Marií Zvolánkovou v deblu a sama vyhrává single kánoe. Později je nespravedlivě diskvalifikována na základě protestu Finů. Nic není na světě zadarmo. Marta, které tento sport učaroval, měla sice jistou průpravu splavání, ale to jí nestačilo. K údivu všech ostatních, kteří jezdili, dá se říci, rekreačně, začala jako jedna z prvních s trojfázovým tréninkem. Tvrdě na sobě pracovala a to byl základ úspěchu. Protože máti zemřela brzo, tak já jsem se o ní vlastně nic nedověděl, jenom zprostředkovaně, co nám řekla její sestra Marie. A pak jsem se dostal nějakým způsobem, že jsem se podíval na staré alby, které tam byly na skříni, a zjistil jsem, že se účastnila i olympiády v Londýně jako olympionička. Tady třeba na fotografii vidíme při odletu letadlem, jak nastupuje do letadla a odjíždí do Wembley u Londýna, kde se olympiáda konala. Na olympiádě v Londýně se zúčastnila mistrovství světa v kanoistice, kde získala krásné druhé místo na K2 se svojí sestrou Marií Zvolánkovou. A po návratu dostává mistra sportu, jeden z prvních mistrů sportu u Zátopkovy a dalších. Babička zemřela velmi mladá, po dlouhé těžké nemoci, v pouhých 39 letech. Jejím velkým přáním bylo, aby oba synové, Jirka a Vláďa, byli taky vodáci, kajakáři, což se stalo, takže by to určitě udělalo velikou radost. Shromažďování informací o babičce jsem chtěla docílit toho, aby vlastně naše olympionička neupadla v zapomnění, protože ona byla působila v době, kdy byl slavný Emil Zátopek a Felix Brzák. A v podstatě Emil Zátopek byl její kamarád. A v podstatě ve výsledku jsem zjistila, že jak ta sláva je strašně pomíjivá a že v současné době, ačkoliv vyhra byla olympijskou vítězkou, takže o ní nikdo neví a v podstatě její jméno je téměř neznámé. Po 18 letech, v roce 1951, vybojovala svůj poslední titul, ale prohrála svůj boj se zákeřnou nemocí. Říkáme-li, že nejslavnějším mužem našeho sportu byl Emil Zátopek, pak Marta Pavlisová-Kohoutová byla jistě jeho ženským protějškem.